Chebu vstoupila v platnost vyhláška o zákazu pití alkoholu na veřejnosti. Měla být namířena především proti bezdomovcům nebo povalečům, kteří tráví čas na lavičkách s lahví či krabicí alkoholu a obtěžují kolem jdoucí. Zákaz se týká kromě historického centra města také areálu krajinné výstavy a dalších míst. Naopak se nevztahuje na předzahrádky a veřejné akce. Mimořádnou dotaci celkem 5,5 milionu korun poskytl Karlovarský kraj autobusovým dopravcům, kterým se zvýšily náklady kvůli rostoucí ceně nafty. O výplatě příspěvku, který žádal rozvojový dopravní svaz, rozhodli krajští radní. Začalo se jednat o úpravě dvou nebezpečných míst na řece Ohři, a to o Tuhnickém jezu a propusti v Kinčperku. Projekt Vodácká Ohře vznikl na základě zájmu vodácké veřejnosti a je zaměřen na podporu a rozvoj vodní turistiky. Řeší především otázky splavnosti řeky, jejich nebezpečných úseků, ale také kvalitu zázemí pro vodáky. Italský fotograf Fabio Sgroi vystavoval v Galerii 4. Zde byly soustředěny dokumenty s důrazem na atmosféru místa. Záměrným používáním neostrostí, světelným kontrastem nebo hrubým zrnem jako poznávací znamení. Druhá část výstavy byla umístěna do výstavní síně Bartoloměj a představila autorovo panoramatické fotografie. Chebská nemocnice slavila stoleté narozeniny. U příležitosti tohoto jubilea připravilo vedení Karlovarské krajské nemocnice slavnostní setkání a také symbolické poklepání na základní kámen budoucích centrálních ambulancí. Nový trakt, jehož součástí bude i centrální příjem, má mimo jiné nahradit již nevyhovující čekárnu na chodbě před oddělením ARO. Město nakoupilo polohovací lůžka, stolky a skřínky za 3 miliony korun. Další část cyklostezky Sokolov Cheb se stavěla v srpnu. Jednalo se o zhruba 16-kilometrový úsek ze Sokolova do Kinčperka. Stezka je 3,5 metru široká, pohodlná s malým převýšením. Cyklostezka na mnoha místech kopíruje koryto řeky Ohře a vede skoro celá mimo místa s frekventovaným provozem. Výstavbu financoval stát z fondu na zahlazování následků těžby. Rozpočet se pohyboval ve výši okolo 70 milionů korun. Kvůli přestavbě hlavního vchodu nemocnice v Sokolově byl omezen vstup a vjezd do areálu. Na místě mezi pavilony B a C zde mimo non-stop recepce vznikalo diagnostické centrum, včetně resuscitace. Celá akce vyšla na 11 milionů korun. Pivovar a restauraci v areálu kapucínského kostela začalo budovat město Sokolov. V historických sklepeních, která mniši v minulosti využívali například pro uskladnění vína, a v části budovy nad nimi má přitom vzniknout stylová restaurace s malým pivovarem. Celková hodnota projektu je okolo 17 milionů korun. Město se bude spolupodílet 60%. Jedná se totiž o podnikatelský projekt. Provozovatelem bude pivovar, který vaří sokolovské pivo Permon. Akce nazvaná Kámen Sokolov 2008, která přivedla do města špičkové sochaře, proběhla na konci prázdnin. Účastníci sympózia pracovali v prostorách nádvoří Sokolovské bytové u kapucínského kláštera. Sochy ze žuly, která byla přivezena z místních kamenolomů, nakonec získalo město. Město Hof vydalo v nákladu 15 000 kusů dvojjazyčný magazín o Chebu a Hofu. Turisté se mohou v češtině i v němčině informovat o historii a současnosti obou měst. Magazín, který vznikl jako společný projekt partnerských měst, je zdarma k dostání v chebském i hofském infocentru. Další ročník leteckého dne proběhl zářijový víkend na chebském letišti. Pořadatelem byl chebský Ultralight Club. Na dvoudenní akci si našli cestu tisíce lidí z celého regionu. Nabídka programu byla bohatá. Letecké modely, armádní technika i přehlídka historických letadel. Chebany ohromila nejen hlukem i proudová stíhačka Gripen z výzbroje české armády. Zajímavé byly ukázky práce záchranářů, hasičů i uhašení vozidla z letadla Z-137T. Kemp Pronak na Jesenici byl svědkem zajímavé akce. Charitativní módní přehlídku zde uspořádali zaměstnanci a přátelé tohoto zařízení. Módní přehlídka byla prodejní a výtěžek získala Správa zdravotních a sociálních služeb Cheb. Modelky předvedly 35 různých modelů za hudební podpory DJ Maniaka. Jednalo se o mix sportovního oblečení až po společenský oděv. Po přehlídce se prodala většina oblečení, celkově se tak i z příspěvky sponzorů podařilo získat asi 10 000 korun.
Slavnostní fanfárou v pátek 12. září odpoledne byla na objektu školy na náměstí Baltazara Neumana vedle kasárního náměstí v Chebu slavnostně odhalena pamětní deska sudetoněmeckým sociálním demokratům, antifašistům. U někdejšího lidového domu v Chebu se sešli představitelé města, politických stran i němečtí hosté, aby si připomněli stateční postoj osob, které se postavily na obranu Československé republiky. Simulovaný únik chemikálie, následný výbuch a likvidace následků byly hlavními tématy cvičení integrovaného záchranného systému. To proběhlo ve středu 24. září za účasti okolo 280 hasičů, záchranářů, zdravotníků, policistů a ostatních cvičících. Tradiční sokolovská hornická pouť loni i přes chladné počasí zaplnila ulice Sokolova. Program se odehrával nejen na starém náměstí a náměstí budovatelů, ale i v přilehlých ulicích, v areálu Bohemie nebo v areálu kapucínského kláštera. Oslava dokončení chebských věží kostela svatého Mikuláše zvaná Noc věží proběhla poslední zářijový den. Dosavadní provizorní helmice vysoké pouze 6 metrů byly nahrazeny novými vysokými 26 metrů. Unikátní dominanta města se po 63 letech dočkala podoby, jakou měla na konci druhé světové války. Investici ve výši 9 milionů korun zařídila nadace historický Cheb z darů sponzorů, příspěvku města i dotací ze státu. Program oslav začal ve radnice, kde mohli diváci zhlédnout výstavu fotografií. Pak byl na pořadu koncert Mariánsko-Lázeňského orchestru a zpěvačky Petry Janů v kostele. Oslavy vyvrcholily velkým ohňostrojem na hudbu, kterému přihlíželi stovky lidí na kasárním náměstí pod kostelem.